Baba si přiletěla. Kár. To je ale krasavice. Lesní panovníci, lupiči a loupežníci, teď můžete přilepšit si. A jak? V zlatě 100 dukátů, stříbra 4 vědra a měďáků. Kolik chcete, když svou práci provedete? Pojďte sem, pojďte. Měďáky, ty jsou jenom pro ně. A pro vás mám zlato. Až potom na předpráci. Co, vy mi nevěříte? Vy mi drahouškové, jenom potichu.